Hogan. Patrick Kane, headshot and a save made by Thompson. Ahead, having a step is Athanasiou on the backhand, and Thompson with a big save. And Athanasiou, a ton of speed, gets behind everybody, goes to the backhand, and a good left pad save by Thompson. And Athanasiou trying to get back. Into the circle, and his shot, Logan Thompson got a piece of, too. Puck out in front, that kicked in front, and Thompson made the save. Colin Blackwell crashed in the Thompson in the process. The Hawks have had some real good chances, including this one from Colin Blackwell. Logan. Salát. Tyhle umělci jsou všichni saláti. Narval bych je do Michelinky tát pneumatiky. Hajzl intelektuálský. Dopravě toho šetřovnu. Ale během! Schweine, so eine große Schande. Ubožáci. Ein, zwei, drei, Haseldorf. Romane, jdi tam. No. Hej! Jo! Jo! Válek a 49, dalej právě, utkání je 1-2. Jedem. Po první třetí a vypadnou 25-1. Bylo to 1-1 po první, 2-1 po druhý, a pak prostě. Tak bylo vidět, že prostě. Pojď! Jo!
Pojď! Ne. Vrátem! To je ono, hezky, hoši, jedem, jedem! Chlíf. Jo! Jo! Neznáš bolest, tři roky! Another penalty for home team. Jedem, pojď! Pojď 15, jo, Pavle! Super, Pájo! Dobře! To je ono, buď hotovej. Konec, Pájo! Pájo, výborně! A vidíš, že elektrika je levná, ale se svítí. Já jsem rozsvítil bač Batma, že jo? Hele, pojď! Ty vole. Jo! Honza!
Zára Kendy! Hej! Pojď, jedem, jedem! Jedeme, Horal, jedeme! Jedeme, Horal, jedeme! Jedeme, Horal, jedeme! Jedeme, Horal, jedeme!